Zdrav. Dobrý den. Jsem záchvěně. Tak pojďte. Jsem tady přemýšlel, jestli už tu jste nebo ne. Když jsem důmal, jestli je to druhý patro. Radši si chodím dřív. Hejte si, já si budu dělat poznámky, jo, jestli vám to, abych to měl nějakým způsobem sjednocený. Tak povědejte, co máte zajímavou nabídku? Zajímavá nabídka je ohledně jen. Asi dávat nic nebudu, protože jsem si doma zapomněl věci. Ale nabídka je vlastně takový, jak to řekl upřímně, jak je to takový škubání pojišťoven. Aha, a jak to Jde to přes úrazovku speciálního typu, přes denní odškodný. Ano. A vlastně ten princip je, uzavře se denní odškodný, prostě se uzavře denní odškodný, u některé z pojišťoven nebo u některých pojišťoven, dá se to udělat jak u jedné, tak se to dá udělat u víc. Já třeba osobně využívám u 4 a už jsem takhle načerpal docela dost. A abych to nějak popsal. No tak náhodou jedu okolo Motola, blbě vystoupím z tramvaje, zvrtne se mi noha, strašně mě to bolí, chci vědět, co s tím mám, tak vlezu do toho Motola, tam je ten doktor otrávený, že má službu na pohotovosti, chce mi všechny rychle z krku a já mu řeknu jako, že bolí mě to v krajních polohách a když to zatížím a takhle, zatím si nedám nic, děkuju. Zatím nic, jsem zapomněl doma peněženku, takže. Tak, náhodou jsem si zvrtnul nohu a přijdu tam, on mu dělá rentgen, na tom se ku podivu nic nenajde, jenže furt mě to bolí. A všechny tyhle ty pojišťovny mají na věci, které jsou neprokazatelné, znamená na podvrknutý kotník, otřes mozku, obražený zápěstí, vykloubený rameno, který pak skončilo zpátky, tak mají plnění až 21 dní. A já udělám tu věc, že doktor mě dá lékařskou zprávu a řekne, přijďte za 10 dnů na kontrolu. Já tam za 10 dnů přijdu, zase tam zakňučím trošku, s tím, že řeknu, že ještě pořádně to bolí. A on řekne, no tak přijďte za dalších 10 dnů. To už odpovídá přibližně těm 20. Řeknu, že je to jakž tak, že už to jde. On mě dá lékařskou zprávu, že jsem jakoby dokončil to léčení. To rozešlu na ty pojišťovny nebo tu pojišťovnu, kterou mám. A do 10 dnů mě za každý den toho léčení přijde nějaká částka na účet. S tím, že u těch pojišťoven se to liší. Já osobně to mám u 4, většinou to děláme tak u 4, nicméně když jste někdo míň, že se toho třeba... O to máte třeba, jakou máte pojišťovnou zkušenost? Já u toho, cože? Jakou pojišťovnou máte zkušenost? No, já mám právě zkušenost s Wisternotem, s pojišťovnou Český spořitelny, s ING a s Generali. Jasně. A u víc to neděláme, protože u těch dalších nejsou ty nabídky tak výhodný a bylo by to vlastně zbytečný. Vlastně si to řeknu takhle. Když bych z toho netáhl ty peníze a skutečně šel jenom tak my v rámci toho pojištění, aby to nebylo divný, tak tam je nějaká úrazovka na trvalý následky a na životní pojištění a všechno tohleto. A v součtu to dá třeba na... Sice kvůli tomuhle to třeba nedělám, ale v součtu to dá na komplexní invaliditu třeba 2,5 milionu, 3 miliony. Bez zkoumání z příjmu, s tím, že se mi ta pojistka sama zaplatí. Jo. Takže to je superová věc. Nicméně já třeba bych mluvil za sebe, já jsem to kvůli tomu jednoznačně nedělal. Já jsem to dělal kvůli tomu, že se z toho dá poměrně lehko vytáhnout 50 000 za rok. Aha, jo. Protože nevím teďka, u které pojišťovny je která částka, ale u jedné je 1000 za den bez zkoumání příjmu, protože my to bereme bez dokládání příjmu. Kdybych doložil příjem jaký, tak oni mi dají třeba 3násobek, ale bez toho dokládání příjmu, aby se v tom nikdo nešťoural, aby nebyly nějaký těžký úrazy, tak je to u jedné 1000, u jedné 650 a další 2 jsou po 500. Což mi dá 2650 korun na den, 2650 krát těch 21. A s tím, že
ty, co je 500 a co je 650, tak ty se dají čerpat dvakrát do rok a ta tisícovka jednou. Takže když mě to vyjde, tak 2650 krát 20, mám 53 tisíc, plus 1650 krát 20, mám 86 tisíc a přibližně stojí to 2800 na měsíc. Jo, takže odečtu minus 2800 krát 12. Mám 52 400. To je dobrý, absolutně za nic. Já si říkám, vždycky říkám, že je to nejlepší herecký honorář, který kdy v historii lidstva byl. Jo, že protože jako když mě to vyšlo tak většinou, že mě to zabralo tak 3,5-4 hodiny. Takže máte 4 ty úrazovky? Mám 4. Je to hrozně pohodlný, jo. Nebo kolik platíte měsíčně na těch úrazovkách? Právě, že platím 2800, myslím. 2800. Ale ono se to dá udělat tím způsobem, že si člověk zaplatí první 2 měsíce, nebo první měsíc. A pro první měsíc není plnění. Ale ten další už může být. Náhodou se mi něco stane. Jo. A z toho prvního pojistního, co mi oni pošlou, tak já si předplatím na další půl rok nebo rok a zbytek si strčím do kapsy. Jo, že to takhle, že vlastně počáteční investice je, dejme tomu těch necelých 6 000. Jo, s tím, že pak se mi to mnohokrát vrátí. Jo, zbytek, u nich je možný si to předplatit na víc měsíců a vlastně je to takový, že vy ani nemusíte obíhat s těma lékařskými zprávama, protože ty lékařské zprávy donesete mě a my už to všechno zařídíme. Aha, jo, takže funguje to docela dost dobře, u nás ve firmě to mají úplně všichni. Úplně. Nadřízený a všichni možný. A já jsem třeba se ptal, co oni jaký s těmi zkušenosti třeba dlouhodobější. A to teďka je to furt ještě fajn. Jenže ty pojišťovny přišly na to, že ty lidi tyhle pojistky trošku takhle čerpají občas. Takže oni ty nabídky dávají míň a míň výhodný těch pojištění, toho denního odškodného. Teďka to hodí 50 000 na rok, když to člověk takhle aktivně využije. Kámoš, který to uzavřel před 2,5 rokama, tomu to hodí 150 000. To je pěkný. Jo, dneska je nejvyšší, co plní, tak myslím, že ING má ty 2000, teda tu 1000. Před 2,5 rokama měla 2,5 bez dokládání příjmu. A jim dochází, že se jim to nevyplácí, takže to takhle snižují, ale to je vlastně jejich jediná nějaká věc, co oni dělají. Jo, je jasný, že časem to zmizí, tenhle ty pojištění. Vy jste říkal, že se nějak něco mění u těch pojišťoven? No právě. Teďka se bude ING se bude snižovat na 500 z té 1000, ale zůstane plnění jednou za rok, takže jako bude to takový skoro na nic. A těch 650, to nevím, u kterého je, tak to bude taky na 500. Zbytek zůstane stejný, ale je to od 1.7. To jde dolů. A vlastně každá smlouva, když už je to podepsaný, tak oni už tím nic nemůžou dělat samozřejmě. Oni jediný, co udělají třeba po 3-4 letech aktivního využívání na tímhletím způsobem, tak oni to sami vypoví tu smlouvu. Což znamená, že já budu mít po dobu 3 až 4 let těch 50 na rok, někomu to vydrží třeba 5, jo, a pak najednou nebudu mít. Nicméně oni po mně nemůžou chtít žádný sankce, nic, protože si to zrušili sami, protože to pro ně bylo nevýhodný a bohužel takhle to funguje. Nevydrží to do smrti. Jo, ale po nějaký vydrží to docela dlouho, si myslím. Takže co byste mi teda navrhoval? Já bych vám navrhoval uzavřít to samé, co mám já. Ty 4 pojistky. A zaplatit to na, když by byl počátek 1.7., což by se ještě dalo udělat, tak zaplatit červenec, zaplatit srpen, s tím, že na, já nevím, 5. 6. srpna náhodou se něco stane, natáhnou to na těch 20 dnů a pak do 10 dnů máte za každý den 2600 pade, potom z toho předplatit
to pojištění do konce roku třeba, nebo na díl, jak budete chtít, a po půl roce to udělat zase znova. Většinou je lepší to dělat takhle s odstupem, protože takhle, čím líp si člověk propočítá to plnění, jako čím míň často plní, tak logicky tím po delší době mu ty pojišťovny ty smlouvy vypoví. Jo. Takže zase dá se to udělat i tím způsobem, že když třeba byste se rozhodl, že to budete čerpat jenom jednou ročně, tak samozřejmě to vám nezůstane těch 50, ale zůstane vám třeba 10-12. Na druhou stranu vydrží vám ta pojistka třeba 7 let. Jo, oni si to právě podle toho většinou takhle dělají. Já si myslím, že je lepší to škubat. Nicméně říkám lidem, je to podle toho, jak si to nastaví. Můžou to udělat tak, že se to vyloženě jenom samo zaplatí a mají to jako pojistku, anebo na tom chtějí něco trhnout s tím, že většinou to trvá ty 4 roky. Ale 4x52 tisíc, to už je jako hodně. No. Jo. Takže teda ještě jednou ty 4 pojistky, já jsem to nějak asi to, kolik by mě to teda stálo, když si teda řeknu, že ty 4, každá ta jednotlivá pojistka, kolik tam platil? Jednotlivá pojistka, to teď z hlavy nevím, ale jsou to, když si to prostě vydělím, oni vycházejí poměrně jakoby stejně, protože se vezmete, že to INGčko má zase plnění jednou za rok, tak jakoby ty další 2 mají stejně taky 1000, nebo ty další 3. Takže cenově to můžu normálně těch 2800 vydělit 4. Je to o něco méně, nějakých 2780, ale vychází to přibližně na 700 na jednu. Jo. Jsou tam rozdíly v nějakých 10 korunách, ale větší ne. Já to mám nastavený tím, že se mě to platí trvalým příkazem a vlastně se o to vůbec nestarám. Takže tohle to teda normálně jakoby funguje, to používáte? Funguje to naprosto spolehlivě. Je to, jako někdo to má kvůli tomu, že je to vlastně hodně dobrý pojištění zadarmo. Já to mám kvůli tomu, že mě se ty peníze hodí, protože udělal jsem to takhle s několika kámošema a házíme ty peníze z toho házíme ještě na investiční účet a úročí se nám to přibližně 7% ročně, což se dá poměrně snadno u nás a šetříme si tím na takovou šílenou cestu, se chystáme, že po maturitě prostě vyrazíme a objedeme v půlku světa. Takže, jasně. Takže, jako, my jsme to vzali takhle jako takovou investici. Jo, pro někoho je to zase hezký přivídělek, 50 000 člověka neuživí na rok. Ale nějaký jako třeba dovolená nebo cokoliv dalšího, je to hezký, je to fakt hezký. No proč no, kdy ode mě budete chtít nějaký jako rezime, teď vám to nepovím, jo, to já si musím propočítat, ale jste říkal, že k prvnímu, jo, se to nějak vyní. No, k prvnímu se to zavírá s tím, že já mám poměrně se na tom blbě s časem o víkendu. Jo, já odjíždím v pátek a vracím se v neděli večer. Takže můžeme zítra? Já vám dokonce týden dám vidět. Jo, protože já to mám taky teďka týden docela nabitý, já jsem teďka musel prohodit nějakou práci, která mi nechala, jsem to i psal včera, takže já bych vám dokonce týden dal vidět. Jo, musím si to nějak propočítat, musím si to nějakým způsobem trošku srovnat, jako nezní to špatně, no. Jako je to naprosto spolehlivý, je to takový, tím, že on někdo řekne, ale ježišmarja, to je pojišťovací podvod. Pojišťovací podvod by byl ve chvíli, kdyby člověk ty papíry od toho doktora falšoval. Jenže ten doktor ty papíry musí dát. Jo, to je o tom, že on když je nedá a náhodou by tomu člověku něco bylo, a ten člověk ho hnal někam, tak jemu hrozí ztráta licence, pokuty jak blázen. A zároveň ale jeho ten papír, že ho vydá, nic nestojí. Jo, nikdy se mi nestalo, že lidi, kterým tohleto obstarávám, by mi řekli, že jim ten doktor nedal papír. Jo, to se nestalo fakt nikdy. Stalo se, že třeba oni šli k tomu doktoru jenom na poprví, ale potom přišli za ním až za 2, za 3 měsíce jako zkontrolovat to, ale to už byli dávno jakoby doléčení, se do těch 20 dnů nevyšlo a ve chvíli, kdy ty lékařské zprávy měly rozestup 2 měsíce třeba a nebylo to těch 20 dní ta doba toho léčení, samozřejmě ta pojišťovna to neproplní. Jo, že to se musí takhle udělat tímhle způsobem, ale to je snad
jediná věc, která je dobrá, kterou je dobrý si ohlídat. Jinak je to poměrně takový bezpečný. A víte co, dohodneme se takhle, ona na sebe mail, pošlete mi nabídku na 4 ty pojišťovny do mailu. Souhlasíte s tím? Jo? Pošlete mi, můžeme nechat ty pojišťovny, se s nimi máte dobrou zkušenost. Máme s nimi dobrou zkušenost. Můžeme je nechat, namodelujte mi to, pošlete mi to, můžete si to někam napsat, nebo to normálně vidím Ondrej, seznam.cz. Jo. Zkuste to ještě dneska, jak to stihnete večer namodelovat, pošlete mi to do mailu. Stihnu. Jo, tak mi to namodelujte a já se vám řekněme do čtvrtka se vám ozvu. Jo, abychom to ještě... Já totiž mám takhle docela hodně lidí a tím, že furt někoho obíhám, tak je pro mě dobrý si to aspoň 2 dny dopředu. Dobrý, tak ve středu vám zavolám. OK. Jo? Takže ten mail je... Vidím Ondrej. Dohromady? Jo, bez ničeho. Vidím Ondrej, @seznam.cz. Tak mi to pošlete a já se vám ve středu ozvu. Jo? A jak se vám to líbí? Tak je to zajímavý, no. Je to docela fajn. Je to zajímavý, uvidíme, jak mi to bude finančně vycházet, no. Já už jako, že by se neměl tu investici. No já už jako jednu životku mám, že jo, takže to je jako... To vlastně, a koho to máte? Já mám u MetLife. U MetLife? Co hodně drahý. A jak dlouho to máte? 5 let. 5 let? Já jsem teďka dělal životka mým rodičům. Protože jsem začal s tou prací, jak jsem se k tomu dostal. A oni měli asi 12 let starý investiční pojištění u MetLifeu. Nicméně i těch 5 let je docela stará věc. Jestli byste nechtěl mě donést kopii té smlouvy, že bych se vám podíval, jestli by to nešlo levněji. No, tak se to můžeme podívat, no, tak jo, tak... Dobrý, tak jo, tak já se na to doma podívám, já si to propočítám. Říkám, než to mi pošlete mi ty návrhy do toho mailu, já se na to podívám, ve středu vám zavolám. A buď se dohodneme, nebo se nedohodneme. Jo? Jo. Dobrý, tak jo? Tak já vám děkuju za informaci. Já nevím, ještě mám jedno jednání, takže mějte se hezky. Taky. A jsme dohodnutí, jestli ve středu zavoláme. Jo. Dobrý. Já když budete potřebovat nějak se dohodnout, tak já během tohoto týdne... Máte na své vizitku nějakou? Cože? Máte na své vizitku nějakou? Nemám. Ještě nemáte vizitky. Protože většinou jsem dělal takhle svým známým a lidem, co mi mají uloženýho v mobilu, jo, takže spíš takový mezi přátelema. Jasně. Pár lidí přes doporučení, ale... Jo. Jako když budete chtít, já nevím, jestli máte třeba auto a takhle. Jo, mám. Tak to je další super věc, kterou děláme. No. Protože my máme množstevní slevy na povinné ručení a na havarijka. Aha. A jsme schopni na tom udělat třeba 35%. Jo. 35-40%. Naprosto běžná záležitost. S tím, že jako na tohle to máme asi ty množstevní slevy největší. Jo. Na spoustu jiných věcí máme taky, protože přece jenom jsme největší obchodní partner těch pojišťoven. To je firma, která s tím finančním poradenstvím prakticky začala. Na našem trhu jsme 20 let. Na světovém jsme přes 40. A to je přesně o tom, jako když se v té firmě prostřídají tisíce lidí a je tak obrovská, tak každý se takhle velký, by se někde vyhrabe nějaká špína. Jako, ono spíš většinou třeba, co já jsem slyšel špínu, jak jsem slyšel na to, jak se chovali ke svým vlastním lidem. Jo, třeba vím, že v kladenské pobočce tak tam měli nějakého obchodního vedoucího, který je nutil ty lidi, že nejeli tak jako já přes doporučení a takhle, že toho člověka zkontaktuju telefonem, ale že je prostě nutil zvonit na byty a obcházet ty lidi. Jo? A že ten třeba z toho měl velký problém, to ho vyhodili. Ale jinak většinou, spíš než od lidí jako od klientů, jsem slyšel od bývalých zaměstnanců. A ono to taky každému nefunguje. Někdy je to docela složitý si najít ty klienty, najít ty lidi, proto bereme vždycky doporučení. Jo, když třeba budete vědět o někom taky, až budete s ním letím, pokud do toho půjdete a věděl byste o někom, komu by se to třeba taky mohlo hodit, tak byl bych za to docela vděčný, protože shánět ty klienty je hodně těžký. A my jsme zadarmo pro všechny. Jako naší jedinou odměnou je právě to, že nám teoreticky ten člověk může dohodit dalšího klienta. Jo, jasně. Dobrý, tak jo, tak jsme dohodnutí. Mějte se hezky, na stranu. Nezapomeňte mi poslat ty návrhy. Jo, dneska večer to. Dobrý.
nějak dělat. Super, jsme dohodnutí, mějte se. Naschle.